Čau lidi, vítám vás u prvního videa na tomhle kanále, kde se budeme zabývat pyrotechnikou, jak už jste si asi všimli u přečtení názvu, a proto jste asi na tohle video klikli. Na tomhle kanále se asi brzy objeví můj kamarád, se kterým jsme si společně objednali tuhle pyrotechniku. Asi začneme ukázkou. Jako první jsem si tady vzal včeličky. Vzal jsem si 5 balení, ve kterém je 5 kusů, tady jsou 3, protože jsem tady bouchl a nec 2,1 gramu té výbušné slože na balení, což bych tady vůbec neřešil, protože vtělečky prostě vyletíte do vzduchu. Rotáček, pozemní vír, nevím vůbec kolik je tam balení, ale prostě pozemní vír jsem si vzal, protože mě baví si hrát s dětskou pyrotechnikou. Dál tady mám mikrodumbumky, ve kterých je 25 kusů, teda od klásku nebo od kláska, já sám nevím, ale budu tomu říkat od klásku asi, protože mi to přijde lepší, který mají 9,5 gramů na 25 kusů, což bych mohl přirovnat tady k Black petardám, které mají 9,6 gramů slože, ale na 30 kusů, takže mikro jsou o něco silnější. A pak pro další příklad Dum Bum Nano, také od klásku, mají 40 kusů, ale také 9,6 gramů slože, takže jsou ještě o něco méně silnější. Tady je vidět nějaký vadný kus, takže to menší petardy. Dál se tady máme petardy Flashbanger, což jsou teda zároveň i stroboskopy. Vzal jsem si 4 balení, každým jsou 6 kusů a stroboskop je fakt silný. Líbil se mi minulý rok, protože jsem je hodně házel a fakt i ta petarda byla silná a mají snad 3,3 gramů, cože velké bouchací kuličky od klásku, asi nemám k tomu co říct. Bručoun a Meteorit to je teda práskací granule, každý asi znáte. A Bručoun taky pozemní rotující vír, baví mě to, tak jsem si to vzal. Dál tady jsou ohniví motýlci, snad 10 kusů balení a vampíry, kterých je tam 6. Nevím žádný další specifikace, prostě měl jsem to i minulý rok a líbilo se mi to, tak jsem to vzal znova. Bouchací kobereček od klásku 200 ran. Je s tím sranda, připomíná mi to společně tady s pískajícíma raketkama takovou tu čínskou pyrotechniku klasickou, takže to nesmí chybět. A bouchací kobereček 60 ran, teda 70 raný. Já jsem si říkal takový dobrý 70 ran. Otevřel jsem to a je to tam 5krát, takže super. A teda musím si to ještě otestovat, jestli to bude vůbec stát za to, ale od klásku nemyslím si, jako není žádný důvod, proč by to nemělo za to stát. Kobereček 70 ran. Hezký. Jen to přijde mi, že to nebouchalo tak rychle jako ty 200 raný. Dále petardy Tiger Boom, jedna má snad 3,5 gramu a má červený záblesk a stály snad 80 korun, takže za tu cenu se to vyplatí, říkali teda i ostatní pyrotechnici od Privatexu, což je slovenská firma, jestli se nepletu, takže by měly být super, zkusíme. I se mi líbí ten potisk, ten Tiger Boom. Dál tady jsou 5Gčka, jedny mám já, jeden i kámoš, Honza, který se to teda taky objeví, jak už jsem zmiňoval. A já jsem nikdy neměl vlastně klasický starý 5Gčka do bumky, sám musím přiznat, protože jsem vždycky kupoval. No nikdy jsem je prostě neměl, i když pyrotechnikou se zabývám už trochu díl.
A jsou to teda mrdy, ale asi to nemá na ty starý 5Gčka, teda hodně lidí to říká, tak to asi taky bude. Dál tady mám mix raketek, v balení je 6 kusů a je to mix ohnivý déšť, tak to předpokládám, že bude nějaký efekt a padáčková raketa. Viděl jsem někde, že fakt z toho padají ten člověk s padáčkem nebo figurka, tak chci fakt vidět, jestli tam bude nebo ne, ale nevím, proč by to se mi nakreslilo, kdyby to nebylo. Vybila se mi kamerka, tak to musím točit na mobil. A nic není vidět. Tak víte co? Exploder 4, 12 kusů, jedna by měla mít 4,6 gramů, jestli se nepletu. Jsou od Tropiku a někdo říkal, že jsou i silnější než ty 5Gčka. Tak uvidíme, rozhodně otestujeme a řeknu vám. Exploder 4, schválně se to bude silnější než ta 5G Doom Boom. Doom Boom 120, ty už jsou teda Honzovo a kamarádi měli i minulý rok, nepřišlo mi nic extra, ani nevím, jak jsou na tom se složením, ale jako proč je neskusit, že? FP3 od Jorge, normální petardy, nevím vůbec, jak je to s gramáží ani, nebo říká se tomu petard gramáž, to je jak když vážíte šunku, no to je jedno. Dál něco většího, prostě kompakt koráb, vzal jsem si ho, ale z něj udělám asi výmetníky, single shoty, anebo moduláry. Ten je teda můj 20 ran, 20 ml, 16 ran. Tady Honzovo haďák, ten má 9 ran, 20 mm. Vzadu mám takhle římský svíce. Honza si vzal ty multicolor a já color balls. A vlastně byl tam rozdíl asi 3 korun, ale když si to otočím, tak zjistím, že tady multicolor, který si vzal Honza, mají 56 gramů dohromady a moje mají snad 72. Tady je to vidět. Takže jako rozdíl 3 koruny, neber to silnější, že? Tak teda to jsem zjistil až po tom, co jsme to objednali. Tak Honza si vzal výmetníky Doom Boom, klasický titánová exploze nahoře, pořádný mrdy. Tak to bude super. Bomby, asi všichni znáte od Klásku. A teda to jsou už 1,5 gramový. Protože dřív prej byly 4 gramový, jestli se nepletu. A prej už to ani nestojí za to si kupovat, já nevím, tak uvidíme. A já když nad tím tak přemýšlím, jak vidím ty pirátky, tak se můžu přesunout sem. A tady mám pirátky ze sírou, což se přece přestalo vyrábět, ale teď vypadá, že se to asi zase začne vyrábět přímo od Klásku, protože Klásek tady je i jeho nový logo a když jsem koukal snad poslední den předtím, než jsem si objednal ty petardy, tak tam prostě byly škrtací piráti, tak jako to povinnost vzít škrtací piráti. Tak 9,5 gramů na 100 kusů, což je méně než normální piráti. Ale snad to bude super. Dál tady jsou pískací raketky. V normálním takhle velkém balení má být snad 10 kusů po 12. Já to otevřu, ale máme jich tam 11, protože já si vzal 8 a Honza snad 11. A jinak je s tím sranda, jak jsem říkal, připomíná mi to čínskou pyrotechniku, rád to odpaluju, takže super. Piráty, já to tam srovnám, ať vás to tam netrigruje. Piráty všichni znáte, asi nemusím zmiňovat. 2x Explosive 3 od Jorge, mají snad
10 gramů, což je dokonce víc než ostatní, ale nemyslím si, že tam bude více jak... No možná tam bude něco kolem 50 kusů, to nevím, ale tak otestujem. Raketomet, to je kompakt, malinký od Klásku, asi znáte. Je to podobné jak pískací raketky, píská to, bouchne to, ale já si radši odpaluju pískací raketky. Dál Honza tady má, no, tohle je taky Honzi, ale Honza tu má nějaké vulkanity od Tary, 3 kusy, každý má jiný teda efekt a byly dost pěkné, co jsem se koukal na video, takže asi nebudou vůbec špatný. A jako poslední věc tady mám, teda Honza má opět, já si to tak převlastňuju, flash rakety, každá má mít jiný efekt a snad 107 gramů. A když jsem se na to tak koukal, tak jsem zjistil, že je to rok výroby 2013, ale tak většinou ty pyrotechnické výrobky mají trvanlivost tak 10 let, než to spotřebujete. Ale je možný, že to trochu navlhlo a že už to... Nebo často se mi to stává přes petard, který mám třeba dílek rok, to nedávají takový rány jako předtím. No to by bylo pro tohle video všechno. A málem bych zapomněl. Mám tady zápalnici, normální, 10metrovou. Potom bleskovici, což teda použiju asi na ty moduláry. Já nebudu práskat jenom petardy, musíme mít taky nějaký efekty. Ale to bude až ke konci roku. A mám tady takový zápalnice, 4 druhy. Tohle je teda černoprachová a dál nevím. Vlastně ta se vyskytuje i v té bleskovici, ale tam jsou snad 5 pruhují, ale tady měla, že ho samovolně vořet pomalejš, protože tady je velký tlak, takže to prohoří celou délku. A je možnost, že vám to bouchne, protože se tam vytvoří tak velký tlak, že to prostě roztrhne a nedohoří vám to celý. Pokud chcete, tak si v dalším videu můžeme vyzkoušet všechny tyhle zápalnice, jsou tam teda 4 druhy, každá hoří jinak dlouho a jinak, jedny jsou prostě bleskový, jedna je snad, no nevím, prostě si můžeme ukázat, jak dlouho hoří a čemu jsou dobrý. Tak tohle by bylo pro tohle video všechno a já se s váma loučím a u dalších pyrotechnických videí čau a nezapomeňte na odběr, like a napište mi nějaký komentář, třeba co natočit, abych věděl. Čau.